Přeji vám hezký den a vítám vás u sledování pořadu Zprávy Plus, ve kterých se dozvíte vždy něco navíc. Křižovatku na Táborském Křižíkově náměstí čekají v létě pravděpodobně úpravy. Táborská radnice chce napravit chyby, které se staly při rekonstrukci křižovatky. Podle řidičů se zhoršila její průjezdnost a plynulost dopravy v centru města. Táborská radnice plánuje úpravit centrální křižovatky na Křižíkově náměstí. Obyvatelé města a především řidiči tvrdí, že se nedávná rekonstrukce křižovatky nepovedla. Je hrozná, no. Je to tady zacpaný a prostě tady pořád kolony, no. Křižíkovo náměstí je sice hezčí. Zúžení pruhů, ostrůvky pro chodce, rozšíření chodníků a další změny, ale průjezdnost křižovatky omezily. Tamhle třeba zbytečně málo, jakoby, že tam nejsou ty dva pruhy. Málo že místa. Tam zbytečně, no, je tam jeden pruh, mohli se tam vejít pravděpodobně dva. Tamhle taky v tom protisměru by to pravděpodobně šlo udělat chytřejc. Táborští radní proto chtějí křižovatku několika úpravami vylepšit. Ty úpravy směřují k tomu, aby ty jízdní pruhy, kde se auta řadí před semafory, tak aby byly o něco delší a o něco komfortnější. Na Křižíkovo náměstí se tak pravděpodobně vrátí stavební stroje. Nové silnice a chodníky znovu rozkopou. Tábor chce znát názory lidí na tři navrhované změny. My teď momentálně zprovozňujeme jejich prezentaci na webu města, aby se k tomu mohli vyjádřit obyvatelé. Návrh města počítá se zúžením chodníků a zrušením ostrůvku pro chodce u Integra, s tím, že světelný přechod tady zůstane. Projektant předběžně vyčíslil, na kolik peněz náprava chyb vyjde. Ta projektantská cena je momentálně někde kolem 1,5 milionu. Táborští radní předloží rozpočet zastupitelům. S investicí bude pravděpodobně souhlasit i opozice. Před křižovatkou se změní odbočovací pruh od Bechyně směrem k Jordánu nebo odbočování z Ráze směrem ke kinu Svět. Táborští řidiči úpravy schvalují. No tak bylo by to báječný, pokud by to urychlilo ten provaz. S úpravami na Křižíkově náměstí se počítá v létě. Práce omezí plynulost dopravy na 2 týdny. Posouvat se bude i veřejné osvětlení. To celé, včetně chodníků, bychom byli rádi, kdyby se stihlo během měsíce, a to v průběhu letních prázdnin. Tedy v době, kdy provoz v Táboře není tak silný. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Náprava chyb na Křižíkově náměstí v Táboře vyjde přibližně na 2 miliony korun. O rozpočtu celé akce rozhodnou zastupitelé města. Pokud úpravy křižovatky schválí, stavební firma se do práce pustí v létě. Navrhovaných změn, které mají zlepšit průjezdnost centrální křižovatkou, je několik. Firma by měla například zúžit chodníky a naopak ve směru z Táborských parkán přidat odbočovací pruh. Jsou tam určité zábory do komunikace a jsou tam určité zábory do chodníků. Tábor bude muset kvůli úpravám náměstí vrátit část peněz ze získané dotace z regionálního operačního programu. Podle starosty Jiřího Fischera to ale nebude vysoká částka. Vypadá to. To řešení, které je zpracováno, že ta vratka by byla někde mezi 120 a 150 tisíci. Táborští radní rozhodli, že zakázku dostane stejná stavební firma, která před 2 lety náměstí rekonstruovala. Argumentujeme zcela prakticky, že tím bychom nepřišli o záruku, která je na ten celý prostor v platnosti. Stavební stroje by se na Křižíkovo náměstí vrátily v létě. Na úpravy křižovatky by firma potřebovala zhruba 1,5 měsíce. Lékaři ORL oddělení Českobudějovické nemocnice začali od ledna využívat nový videolaryngoskop. Ten umožňuje včasné odhalení nádorových onemocnění hrtanu v raných stádiích. Nová technologie je nejen přesnější, ale současně také šetrnější k pacientům. Rakovina hrtanu je 6. nejčastějším zhoubným nádorem u mužů. Za pomocí videolaryngoskopu mohou lékaři nádory včas diagnostikovat a s velkou úspěšností vyléčit. Je to zhruba tady kolem takových 20-30 pacientů, které se takhle podaří ročně na našem zařízení včas diagnostikovat. Místo narkózy a hospitalizace, která byla dříve nutná při použití klasického laryngoskopu, je nyní díky novému přístroji pacientovi výkon prováděn ambulantně. Tenký fibroskop se zavádí nosní dutinou. Lékaři jim mohou odebrat i vzorek tkáně. Mírné šimrání, to je všechno. Žádný problém tam nebyl vůbec. Takže to je docela komfortní metoda pro pacienta. Je to velice komfortní, mnohem lepší než nějaké jiné vyšetření, které jsem zatím absolvoval. Máme pacienty, kteří vůbec nejsou schopní podstoupit celkovou anestézii, takže to vlastně v podstatě tyto pacienti jsou dneska vyšetřitelní a můžeme udělat odběr té histologie. Nový videolaryngoskop je vybaven takzvanou NVI funkcí. Využívá kombinace modrého a zeleného světla. Umožňuje odhalení velmi malých nádorů, které nejsou při vyšetření bílým světlem viditelné. Patologické nálezy
kdekoliv, jinde i v dutině ústní nebo hltanu, jsou charakterizovány změnou cévní kresby. Takže v podstatě, pokud my si přepneme na to NBI zobrazení, tak nám jakoby z toho obrazu se zvýrazní právě patologie cévních struktur, cév. Výhodou tohoto zařízení je, že lze sledovat i pacienty, kteří jsou po léčbě, buď chirurgické nebo ozáření, a někdy je problém určit, jestli se jedná o recidivu onemocnění, tedy že se ta nemoc navrátila, anebo že jsou tam změny po té operaci nebo po ozáření. Rakovině hrtanu často předchází chrapot a změna hlasu. Pokud se hlas nezlepší do 4 týdnů po nachlazení, odborníci doporučují návštěvu lékaře ORL. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Včasné odhalení nádorů je jedním z nejdůležitějších faktorů úspěšnosti léčby tohoto onemocnění. To platí hlavně u nádorů hlavy a krku. Přínos nové metody je nejvýznamnější u rakoviny hrtanu, ale lékaři ji využívají i u dalších diagnóz. Můžeme použít tento přístroj, jak už se jedná o ošetření dutiny nosní, tak nosohltanu nebo dutiny ústní a hrtanu a hltanu. Takže v podstatě celá naše plejáda, co vyšetřujeme, může použít tím flexibilním moderním přístrojem, jak u dětí, tak u dospělých. Máme dvě možnosti, buď přes nos nebo přes ústa. Volíme to podle pacienta, ale standardní vyšetření, protože ten endoskop je velmi tenký, volíme přes nos, což je vlastně šetrnější pro toho pacienta a pro nás je bezpečnější, že pacient nemůže ten přístroj poškodit. Flexibilní endoskopie vlastně umožňuje vyšetřit pacienta ty v lokální anestézii nebo i bez anestézie. A my momentálně máme tento přístroj i s pracovním kanálem, kde máme takové drobné klíšky, takže můžeme odebrat drobná histologická vyšetření, buď k potvrzení nějakého nádorového onemocnění nebo jiného onemocnění, můžeme provést přímo v lokální anestézii, to znamená, že ten pacient nemusí být hospitalizován, nemusí být uspán a vlastně se tím omezí ty rizika třeba celkové anestézie. Tréninkový obchod pro lidi s handicapem otevřeli ve Strakonicích. Pro většinu z nich je to první pracovní zkušenost. V obchůdku nakoupíte domácí sirupy, čerstvou praženou kávu i ručně vyráběnou keramiku. Pracovní návyky, komunikaci se zákazníky i s kolegy a pocit zodpovědnosti. To všechno získávají klienti domovů pro lidi s postižením na Strakonicku, kteří dostali možnost prodávat v tréninkovém obchodě. Spolupracujeme tady v regionu se 3 domovy pro osoby se zdravotním postižením a pro jejich klienty vlastně zprostředkováváme tady možnost jejich pro většinu vlastně první příležitost sehnat práci. Ve strakonickém obchůdku prodávají klienti domovů Mačkov, Zbyšičky a Osek. Nám dají tuhle šatří, kde tak jsme si ji jako chytli za pačesi a budeme se na toho držet. Aby s náma byli spokojení nejenom naše vedoucí, ale i zákazníci. Moje robili zkoušky a, no a tady pracujeme, prodáváme lidem. No tak no, odvíc nejvíc jdou ty kofé nebo ty domácí sirupy. Obchod vznikl v organizaci Martin. Cílem prospěšné společnosti je poskytnout možnost pracovat a přiblížit se tak běžnému životu lidem se zdravotním handicapem, především těm s mentálním postižením. Prospěch tady z toho obchůdku je vlastně dvojí. Jednak tady získají práci osoby se zdravotním postižením a druhá tady všechny výrobky, které prodáváme, tak jsou schráněných dílen anebo právě spřátelených domovů pro osoby se zdravotním postižením. V obchodě najdete výrobky ze sociálního podniku Pražírna Drahonice, čerstvou praženou kávu a domácí sušenky, dále originální keramiku a textilní výrobky nebo oblíbené domácí sirupy. No, já takovýhle obchody mám velmi ráda, hlavně přírodní věci a keramiku. Odnáším si zázvorový sirup, který znám z adventních trhů a hrozně nám chutnal. Odnáším si zázvorovou šťávu a zázvorový pečený čaj, protože jsem nastydla a zázvor je super na imunitu a na nachlazení, takže všechno ze zázvoru a asi si odnesu ještě něco pro štěstí, knoflík nebo magnetku. Najdou nás zákazníci na Velkém náměstí zhruba v prostředku ulice Lidická, konkrétně Lidická 333 a otevírací doba naše je každý všední den od 8 do 4 hodin odpoledne. Podobný obchod na jihu Čech funguje už přes 2 roky také v Písku. Irena Mikšová, Jihočeská televize.
Obchod ve Strakonicích patří pod neziskovou organizaci Centrum Martin, obecně prospěšná společnost, která má za cíl pomáhat lidem s mentálním a kombinovaným postižením, především v jejich začlenění do společnosti a také v jejich orientaci na trhu práce. Tréninkový obchod ve Strakonicích má úspěšně za sebou první měsíc fungování. Já bych vám chtěla představit tady náš obchůdek, který vznikl v naší organizaci Centrum Martin, obecně prospěšná společnost. A je to náš první tréninkový obchůdek tady ve Strakonicích, druhý provozujeme už v Písku přes 2 roky, takže zkušenosti máme a těšíme se teďka, že úspěšně zahájíme provoz i v regionu Strakonicka. Obchod má za cíl pomocí práce začlenit handicapované do společnosti, ale také veřejnosti ukázat, jak pracují. V obchodě se na pozici prodavačů budou střídat nejprve 4 lidé z domovů na Strakonicku a později se k nim připojí stejný počet účastníků z druhého cyklu projektu. Již po čtvrté se v českobudějovickém metropolu sešli starostové Jihočeského kraje při slavnostní události na plese Jihočeských starostů 2015. Když se tato myšlenka před 4 roky rodila, tak jsem u toho tak trošku byl s Honzou Jílkem. Je to jeho velká zásluha, je to ojedinělý ples starostů v celé České republice. Pokud ples starostů pořádáme a prostě už jsme tuhle myšlenku prostě jako narodili, tak se musela zrodit u starostů. Protože řeknu na rovinu, tam vznikla ta potřeba, ale důležitý je samozřejmě říct, že prostě sám starosta to pořádat nemůže a potřebuje k tomu ty kolegy a ten tým a ten se podařil dát dohromady, takže já jsem za to šťastný. Ples se konal v pátek 6. března a organizátoři jsou s letošním ročníkem spokojeni. Na letošním plese máme víc jak 160 obcí a měst Jihočeského kraje, jsme naprosto nadšení, máme naprosto vyprodáno. A musím říct, že už teď se těšíme na příští ročník. V letošním roce mohu říct, že mě potěšil zájem starostů a celkové veřejnosti o letošní ročník a jsme rádi, že se to takhle letos vyvedlo a že přišlo tolik lidí. Dneska vidíte rekordní účast, řeknu rekordní spokojenost, prostě úžasná atmosféra. Já si myslím, že všichni se baví a že to prostě nemá chybu. K tanci a poslechu hrál českobudějovický metroklub Big Band. Dámské publikum potěšil svým vystoupením Petr Kolář. Zaplněný sál rozesmál trapnomák a břichomluvec Richard Nedvěd. Až do 2 hodiny raní pak pódium ovládla originální kapela Medicimbál. Návštěvníci plesu mohli ochutnat dobré víno a ti odvážnější i avantgardní kuchyni a sushi raut. Večerem skvěle provázel také již tradičně Aleš Cibulka. Navštěvuji kromě jednoho vynechání všechny plesy, co již byly pořádány a každým rokem je to hezčí a hezčí. Vyvrcholením programu bylo půlnoční losování komunální tomboly, která je určená výhradně obcím. Všech 7 hlavních cen starosty potěšilo. Nejvíc se ale radovala starostka Božena Kudláčková, která mohla do Dubného odjet novým automobilem. Na ples dorazili vzácní hosté, mezi nimi ministr průmyslu a obchodu Jan Mládek a nechyběl ani hejtman Jihočeského kraje. Já velmi rád nejen se potkávám s kolegy starosty a přistejit se, ať už vína nebo něčeho jiného, můžeme řešit věci, které třeba vůbec nesouvisí s každodenními starostmi, ale jsme zde na plese, takže i velmi rád se svou ženou se vrhnu do kola, do tance a chci si ten ples užít. I letošní ročník plesu se vydařil na jedničku. A jaký je výhled dalších ročníků? Jestli tady budem živý a zdravý, tak určitě budem ten další ročník se snažit připravit. Nelze přát nic jiného, než aby organizátorům nechyběla ta vůle organizovat další a další ples. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Ze Zpráv Plus je to pro tuto chvíli ode mě vše. Mějte se fajn a brzy na viděnou. Autobazár EU Automobile je v prodeji ojetých aut s extra zárukou a výhodným financováním na prvním místě www.euautomobile.cz. Střední odborná škola strojní a elektrotechnická ve Velešíně se těší na všechny ty, které baví technika, média a počítače. Tělocvičná jídelna a domov mládeže pro vás pod jednou střechou. Přijďte mezi nás. Centrum lícového zdiva MP Stav.
Specialista na prodej a montáž lícového zdiva, cihelných pásků s kompletním servisem. Největší vzorková prodejna v Jihočeském kraji. Dobrovodská 11, České Budějovice. www.mpstav.cz. Potřebujete taxi? Volejte 14 014 nebo 800 14 15 16. Volejte taxi Budějovice. Prezentace českých, moravských a zahraničních vinařů, regionální potraviny a speciality, ochutnávky a soutěže, muzika a zábava. To jsou první jihočeské slavnosti vína ve dnech 20. a 21. března na Českobudějovickém výstavišti. Dobrý den, dnes je hostem Studia Z nový ředitel jaderné elektrárny Temelín, pan Bohdan Zronek. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den. My si spolu budeme povídat nejen o energetice. Já se nejprve ale zeptám na to, jak se změnil váš život za poslední dva měsíce, kdy jste vlastně ředitelem jaderné elektrárny. Tak můj život se nezměnil, ta pozice je podobná jako předchozí, takže zůstávají pozdní návraty z práce a i ta práce hodně příbuzná. Když jste dostal tu nabídku šéfovat Temelínu, když to tak nazvu, zvažoval jste ji dlouho? Tak samozřejmě jsem zvažoval, protože šéfovat jaderné elektrárně je o velké odpovědnosti a samozřejmě ta změna měla spoustu dalších vazeb a je to pozice, kde se nedá to jít jenom zkusit, jo, takže zvažoval jsem. Já musím ještě připomenout, že jste Jihočechem, že jste se narodil ve Vimperku, studoval jste gymnázium ve Strakonicích, pak ČVUT v Praze. Ale mě by zajímalo, jakým způsobem v podstatě jste si na tuhle tu novou roli zvykal? Jakým způsobem jste se do toho dostával takzvaně? Tak jsem Jihočech, považuji se za patriota. Tady ta pozice pro mě byla takový přirozený vývoj od mých počátků v energetice, někdy v 94., kdy jsem nastupoval jako operátor a prošel celým provozem. Uhum. A můžete připomenout v podstatě, co vás čekalo na té dráze směrem k postu šéfa Temelína? Co jste absolvoval? Já jsem nastupoval v dobách konce dostavby Temelína a postupně spouštění, takže jsem postupně prošel všemi pozicemi provozu až do úrovně šéfa provozu. A v posledních třech letech jsem opustil Temelín a šéfoval jsem bezpečnosti divize výroba, to znamená, byl jsem odpovědný za nastavení systému bezpečnosti pro všechny elektrárny ČEZu. Co jste dělal v době, kdy vlastně se spouštěl Temelín? Kde jste byl, kde jste pracoval a jak jste to prožíval? Když se spouštěl Temelín, tak jsem byl nejprve budoucím a pak jsem byl jedním z prvních operátorů, kteří dostali licenci pro Temelín. V době spuštění prvního bloku jsem sloužil jako operátor reaktoru jeden tehdy ze sedmi. A bylo trošku mrazení v zádech, když člověk vlastně spouští takový kolos, když to tak nazvu, jako je jaderná elektrárna? Já bych neřekl mrazení v zádech, spíš bych řekl respekt k zařízení, které jsme spouštěli. Už tehdejší ředitel, pan Hezoučký, definoval desatero operátora a jeho posledním bodem bylo reaktoru se vyká. Co vás na té energetice nejvíc baví? Vy jste samozřejmě vystudoval ČVUT, zaměřil jste se na tenhle ten obor, tak proč právě energetika? Co vás na ní baví? Tak ona je zajímavá samotná elektřina jako komodita, díky ní se máme dobře a dneska podmiňuje životní úroveň civilizace. Všichni bereme jako automatickou a bereme v podstatě právo a nárok na přísun elektřiny v jakémkoliv množství, kdy si vzpomeneme, ale úplně tak jednoduché to není. Jenom když se podíváme na svět, tak zhruba 20% vyspělého světa spotřebovává 80% energie a
zase tak automatické mít ten náš komfort, to není. Mm-hmm. Jaký byl ten první den v křesle šéfa? Už je to zhruba 2 měsíce. Tak jak jste se cítil poprvé v novém křesle, v nové pozici? Tak první den byl výborný, protože to bylo pátek 2. ledna, kdy má většina lidí dovolenou, takže byl jsem měl v práci. Měl jsem čas dobalit nebo dovybalit, ten mlýn běžel bez problému, takže jsem se připravil vstup na pondělní poradu. Hmm. Politici při nástupu do funkce, většinou primátoři, starostové dostávají, nebo samozřejmě i ve vládě, dostávají 100 dnů hájení. Na to, aby se rozkoukali, seznámili. Co ředitel Temelína? Jak to chodí u něj? Žádných 100 dnů jsem neměl ani nechtěl a považuji to v případě elektrárny určitě za nesmysl. Jedna elektrárna musí fungovat bez ohledu na to, jestli se jí vymění ředitel a kdo sedí v čele, takže žádných 100 dní hájení nemám. A jako nový ředitel plánujete nějaké změny v dohledné době, nebo už jste nějaké udělal? Samozřejmě každý jsme trochu jiný, máme jiný styl práce, takže už jsem udělal nějaké změny, tak aby mě způsob řízení elektrárny vyhovoval. Já mám štěstí v tom, že s mým předchůdcem Milošem Štěpanovským jsme řadu let spolupracovali a i jsme hodně věcí domlouvali dopředu, to znamená, nemusím dělat žádnou revoluci a pro mě je to spíš postupný vývoj. A samozřejmě přináším některé nové věci i díky tomu, že jsem měl možnost působit mimo Temelín. Mm. I v dnešní době, zhruba po 14-15 letech fungování Temelína, jsou lidé, kteří nevěří v bezpečnost jaderných elektráren. Co byste jim vzkázal? Je Temelín momentálně bezpečný a byl? Temelín považuji za bezpečnou elektrárnu. Můžeme dlouze diskutovat a přesvědčovat se, můžeme argumentovat řadou misí, ať už zahraničních, kterých jsme absolvovali více než 30, a nebo trvalým dohledem státního dozoru. Asi vypovědějící je to, že většina zaměstnanců žije a tráví nejen svůj pracovní, ale i volný čas nejen v elektrárně, ale i v těsné blízkosti elektrárny. A stejně tak, jako bychom si nesedli do auta, které má špatné brzdy, tak nebudeme trávit čas v zařízení a vedle zařízení, které je nebezpečné. Do bezpečnosti elektráren se investují v posledních letech obrovské peníze. Je to podle vás znát? Je to opravdu posun k lepšímu? Je to větší jistota? Nejen pro samotné fungování elektrárny, ale i pro to okolí, to znamená obce, města, lidi, kteří tady žijí. Tak je to znát, samozřejmě neustále si vyvíjí naše technické možnosti a neustále budeme hledat možnosti, jak být ještě lepší a vylepšovat bezpečnost. Je to jako v závodech Formule 1, kdy týmy jsou nucené pořád hledat a i tým vítěze hledá, jak být ještě lepší příští rok, protože pokud to neudělá, končí v poli poražených. No, to znamená pro nás program zvyšování bezpečnosti je nikdy nekončící příběh a pořád budeme hledat. A nejsou to stovky milionů, ale jsou to miliardy, že jo, do bezpečnosti. Je to tak v podstatě, které se investují za poslední roky? Můžou to být stovky milionů nebo miliardy a můžou to být opatření, která jsou v podstatě zadarmo a mají mnohem vyšší přínos. Jo. Je třeba vždycky vážit, co nás posune dál a co nám opravdu pomůže. Trošku odbočím, zeptám se na to v podstatě pro člověka, který obsluhuje reaktor. Tak v podstatě, jak je důležitá ta psychická příprava? Ono to je samozřejmě o nějakých odborných znalostech, ale i o té psychice. Ten člověk musí být opravdu odolný. Je to tak? No, je to tak. Tak všichni operátoři jsou vybíráni už i na základě svého osobnostního profilu, tak, aby dokázali zvládat práci pod stresem a dokázali fungovat pod nějakými pravidly a samozřejmě pod tlakem. Tomu odpovídá jejich příprava a neustále přezkušování, obnovování licencí. Když srovnáme bezpečnost českých elektráren s těmi zahraničními, tak jak dopadne tohleto srovnání? No, dopadne velmi dobře. Já považuji naše elektrárny za velmi dobře, jak provozované, tak vybavené. Měl jsem možnost navštívit řadu zahraničních elektráren jako člen mezinárodních misí, ať už to bylo pod hlavičkou Mezinárodní agentury pro atomovou energii a nebo VANO. A rozhodně se nemáme za co stydět. Pro mě bylo vždycky takovým pohlazením na duši, když jsem mohl i na východ, i na západ od České republiky přinést nějakou dobrou praxi z Temelína a ukázat, že jsou věci, které děláme líp. Jak jako nový ředitel vnímáte vlastně názory politiků? Například stále aktuální je dostavba Temelína, o které se v posledních letech mluví.
Tak názory nebo samotná podpora politiků i veřejnosti je dneska velmi důležitá pro fungování a budoucnost jaderné energetiky. Já jsem rád, že naši politici vnímají jadernou energetiku jako součást mixu a jako jedno z možných řešení, které pro Českou republiku dává smysl. A pevně věřím, že se to odrazí i v aktualizované státní energetické koncepci. Na střeše vašeho domu, pokud se nepletu, jsou solární panely. Tak jako energetik, jak vnímáte obnovitelné zdroje energie, co jim říkáte? Je to opravdu, je to budoucnost ještě, nebo už ta doba je pryč, když se o nich mluvilo jako o budoucnosti? Je to součást budoucnosti. Já mám trochu problém s tím, že vždycky hrotíme diskuzi buď jeden zdroj, anebo druhý zdroj. My bychom spíš měli hledat nějaký logický mix a soláry na střechách považuji za součást. Je fajn, že nemusíme zabírat zemědělskou půdu a ty střechy jsou k tomu ideální. Na druhou stranu musíme vnímat i negativa, což vidím na svém vlastním příkladě, kdy doma vyrábím elektřinu v době, kdy doma nikdo není a nejsem schopen ji spotřebovat. Na druhou stranu, když přijedu odpoledne a večer domů a potřebovali bychom spotřebovat, tak sluníčko už nesvítí a elektřinu stejně kupuju ze sítě. Máte rodinu, dvě děti. Jak je těžké vlastně najít si čas pro rodinu v takové pozici, jako je ředitel jaderné elektrárny? Tak není to jednoduché, musíte vážit mezi pracovním a soukromým životem a samozřejmě zvlášť holky, které jsou ve škole a dospívají, tak potřebují mít doma tátu. Takže ten čas... Musíte fungovat nejen jako ředitel, ale i jako táta. Ano, takže i ten čas a způsob relaxace zkouším napasovat na to, abych uspokojil i rodinu, i firmu. A u čeho se nejlépe odpočinete? Relax. Tak vzhledem k tomu, že moje práce není moc o pohybu a když už jsem v pohybu, tak v autě, tak pohybem fyzickou aktivitou. Takže když je kolo, stačí procházka s holkama, se psem do lesa, jakákoliv fyzická aktivita je pro mě relaxem. ČES podporuje hokej a motor. Chodíte občas na hokej? Na hokej chodím a jsem fanouškem motoru už dlouhá léta. Poslední otázka. Máte nějaký nesplněný sen? Něco, co byste chtěl, aby se vám poštěstilo takzvaně? Tak všichni máme spoustu snů a spoustu nesplněných snů a většinou je veřejně neprezentujeme. Já jich mám řadu. Hodně jich je spojených s cestováním, ale prozrazovat je nebudu, ať zůstanou snem. Dobře, děkuji moc za rozhovor a za návštěvu studiu. Díky. Děkuji, nashledanou. Ještě jednou hezký den. Do diářů si zapište 10. březen, kdy se na náměstí Přemysla Otakara II. Začne slavit 750 let města České Budějovice. Jako hlavní host vystoupí Lucie Bílá. Těšit se můžete také na českobudějovickou reggae a funky legendu Hebend a velkou multimediální show s názvem Magické Budějovice. Návštěvníci akce se také pokusí o vytvoření největšího živého srdce. Následující pozvánka je do Strakonic do muzea středního Pootaví na velikonoční výstavu. Ta poodhalí největší tajemství v křesťanské tradici. Návštěvníkům přiblíží dobu i velikonoční obyčeje, vynášení smrti a přinášení léta. Dozvíte se, co je pašijový týden, co představuje pomláska nebo malování kraslic. Kromě zajímavých exponátů tu uvidíte i krásné velikonoční dekorace. Nebudou chybět tvořivé dílny a 18. března od 16 hodin proběhne komentovaná prohlídka ambitů. Letošní výstavní sezónu na českobudějovickém výstavišti zahájí z brusu nová akce První jihočeské slavnosti vína. Dvoudenní vinařský svátek odstartuje v pátek 20. března a nabídne to nejlepší od malých a středních vinařů z Čech a Moravy. Ochutnat budete moci jak klasická vína, tak ta speciální, například slámová. A k dobrému vínu patří i dobré jídlo, takže dostanete i něco na zub. Sýry, místní speciality i potraviny pyšnící se ohodnocením chutná, hezky jihočeské. Nebudou chybět soutěže o zajímavé ceny a k dobré náladě přispěje cymbálová muzika. A to už je ode mě pro dnešek vše. Hezký zbytek dne.